Ben mi dzidzeň. To víš, že to je všechno. Nechci. To je všechno na jedno brdě. Ten dešník mu hledal v autě. Číko, kde byl křemeňák? Číkine. Tady. To je nechutná. Já jich čekám na sám. Kde ono se mi to promáchává. Ten baba dal taky takové... Číko, bolej tě nožičky. Zatím si nesedá. Tady ten křemeňák. A ti Číko na něj nešlápne. Tak on by mi nic neudělal. Je, to mi taky nějaký... Nohu má sežranou. Nevím, buď to jsem tam mákla na šneka. Nohu má. No, tak to uřízneme, mám hlavu jenom. Je, on je tam. Dál je taky ohryzaný. Má nohu ohryzanou? Nevím, mám prsty dole až. Ale klobouk to... má ohryzaný. Je. Ne, tak ten je turzala. No, tak... Ten je úplně sežraný. No, tak ho tam ulož zpátky. Ale jo. Vidíš, jo? Ale to vidí, ho vidím, když máš na něj kameru namířenou. Je. No. Yeah. Ještě tady tenhle. Hele. No. Trošku s ním jako zatoč. Já s ním natočím. No. Vidíš, že to tahám i s tím. No, dobře. Má dobrou nohu. Tak. To je tvůj první, viď? No to je. Je ten má nohu krustou. No a je pěkný. On není moc pěkný, jak má vykousanou hlavu. Jsem věděla, že bylo nějakého... Číko, ty jsi našel houby, jo? Ty jsi našel houby? Ty šlápneš na něj? Koukej ho. No. Číko, co to jíš? No všecko možný, trávu a no. Lístek. Cikinku, byly nás nožičky, co, tak půjdem dál, ne, pojdem.